sorry za kvalitu obrazu, ale nikde doma nemám tak dobrou místnost, aby tam byla dobrá akustika, tak jsem si musel vlít do auta, zajet pod lampu, no prostě složitý, jdem na to. Star, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Tohle je, točím narychlo, no, abych prostě měl čerstvou reakci, musím se přeživit, ne? Co řeknu na začátku, vítám všech těch, tyjo, kolik už, 30 nových odběratelů, co mě naskákali teďka během prostě posledních 2 hodin na to moje předchozí video, který jsem točil o tom běhu, který byl samozřejmě točený předem, jo, ale předtím jsem taky jako někdo kvůli tomu přišel, mělo to docela slušný views, ale teďka prostě asi to všem skočilo do doporučených, když tak napište. A nejenom vás tady je spousta, jo. Hodně z vás mě i komentovalo stylem, že si nepřiživuju a to zase tam za blbosti. Hodně se zastáváte Karlose, nebo ty mě sem přišli, nasypali mě spoustu dislikeů, předtím to video mělo víc lajků, teď už má víc dislikeů, takže asi to jsou samý Karlosovi namachrovaný kidi, ale k tomu se ještě dostanu. Takže samozřejmě tohle je video o tom výsledku toho běhu, jo. Já točím na to proto, protože jak je o mě známo, tak jsem fanoušek Struha a i jsem se v tom minulém videu vyjádřil tak, jak jsem se vyjádřil, to vám tady pustím teď. Co k tomu říct na závěr? Určitě se, jo, komu fandím a tak. No určitě se těším, jak to dopadne. Fandím Struhovi, určitě, jo, to musím, když jsem teda jakoby jeho fanoušek. Ale jakoby, když prohraje, tak to bude taky dobrý, protože aspoň se mu ufoukne trošku to ego, jako no. Jo, že by to mohlo zase trošku spalitnit nějak tu jeho tvorbu a tak. Ježiš, proč jsem to vypínal, ještě půjdu do mě, třeba to jedno. Že by to mohlo spalitnit jakoby tu jeho tvorbu, že nebude takový jakoby namachrovaný a bude to nějaký rozumnější, jo. Takže se fandím Struhovi, ale klidně ať vyhraje Karlo, se mi to jakoby v závěru jedno. Čili jsem ho nějakým způsobem samozřejmě podporoval. Já jsem chtěl začít Karlosem, ale začnu přece jenom tím Struhem, protože ještě sem hodím jednu věc. Tohle jsem postoval v odpovědi Johnovi, to je jeden z mých diváků, který se mě ptal, co říkám na tu prohru, tak jsem tam postoval můj názor, jak se Struh jakoby zachová, jo? Takže to tady máte. A to se ještě uvidí, jo? Protože on sice vydal video, ale to bylo takový to oficiální a zítra bude dělat Ask, kde... nebo už dneska, protože to stejně vyjde ráno, kde asi o tom asi bude bavit víc, jo. Ale i z toho videa, co bylo vidět, tak si myslím, že jsem se úplně nespletl. Mám docela pár poznámek tady, co chci říct, ale na první poznámku mám spontánní názor, čili jsem si ho nějak nepřipravoval, jo. Co chci určitě říct, že gratuluju Karlosovi, že to vyhrál, jo. A fakt je vidět, a já to mám poznamenaný až mě, ale řeknu to hned teď. To, co prostě říkal, jo, že fakt je rozdíl mezi tím sedět ve svém YouTube pokojíčku vyžraný, jako je pstruh, a jako machrovat a házet prostě špínu na všechny a druhá věc je fakt jako něco dělat. Jo. A samozřejmě ty hlášky pstruhovi, že Carlos prostě neuběhne nic, že infarkt a tak, tak bylo jasný, že to jsou prostě keci, jo, protože Carlos nějakým způsobem, jestli prostě fakt jako cvičí a tak, tak prostě nějakou fyzičku musí mít. Tak to bylo vidět na tom běhu, tak to se zarychá samozřejmě každý, jo. A i v tom minulém videu, to si nechci dělat nějaký alibi, ale i v tom minulém videu, že jo, jsem o Karlosovi mluvil, takže to víte moc dobře, co jsem o něm říkal a on sám mi to i pochválil. Nebo respektive se mnou souhlasil. Takže určitě gratulace Karlosovi a určitě jsem rád, že to proběhlo takhle. Takovýhle jakoby souboj, ale v běhu a tak. Je to super, no. Uvidíme teďka, jak se zachová pstruh, ale můžete počítat s tím, že se z toho podle mě docela oklepe a zase bude Karlosovi nakládat, protože... A já nechci předbíhat tomu, co chci říct, ale bude... Sorry, bude to další video, jo, vy všichni kidi, co jste teď přišli a asi se na to podíváte, tak to budete muset ho přežít, jo. Já prostě takhle točím a pokud vás to nebude bavit, tak to vypněte a nazdar, jo. Hoďte dislike a můžete jít. Tak. Dám se mi prostřed nějaký z těch dvou videí, co kluci natočili, Struchy Carlos, tak snad mě to nějak nestrajknou nebo něco, jo, ale tak uvidíte, že dám do toho spoustu svého názoru. Začnu teda Carlosem, tam se mi strašně líbilo, jak mluví v tom autě, když tam jedou, jak si jakoby věří, že to je prostě úplně ložený, jo. Nyní můžu být konečně upřímný, podívejte se, já jsem do dneška, až do tohoto dne, protože jak říkám, tohle video vyndáš potom sprintu,
tak nějak schválně dělal jako že no, pstruh jako no, on mě porazí, on mě vyklepne, no pstruh. Z toho, co on říkal, jak je dobré a podobný hovna, tak jsem schválně nechal hlavně ty jeho tupouny, co ho, co jako ho mají za boha, ať si myslí, že mě porazí lidi. Úplně jednoduše, ten závod začne, pstruh, jestli mě hnedka na startu předběhne, že bude mít lepší start, tak bude přede mnou maximálně 10 metrů. Pak ho předutíkám a jestli ho neporazím minimálně o 2 o 3 vteřiny, tak prostě to pro mě bude porážka. Nebo svým způsobem, jako a dějte se, já vyhraju tak jako tak, ale já chci fakt jako ho porazit a chci ho... No a pokud jako fakt doopravdy prohraju. Míša, tak ho zabiju, vole. Prostě tak ho Míša zabije. Hele, zabiju, vole. Jo, mě zabije. A kurva, tak to, ježiš, tak to je teďka ještě větší motivace. Ne, tomu prostě zase chci dát jakoby za pravdu, ono to bylo jasný, nebo jasný, že jo, já jsem ještě stejně věřil víc Pstruhovi. Ale bylo jasný, že to nebude jakoby žádná máčka, že prostě takhle do toho jde. A že si tolik věří, bylo i docela znát z těch peněz, jo, když nakonec se zjistí, že ty peníze zřejmě nebyly jeho. Jo, takže jakoby dobře si věřil a dobře tam nastavil, jo. Tady je prostě fakt vidět, že Carlos není žádný prostě háček a debílek, ale že prostě jakoby to má v hlavě srovnaný rozhodně. Takže dobrý, že to takhle v tom videu řekl, aby pak mohl prostě si pořádně pohonit ego, že jo, takže to vyšlo dobře. Určitě souhlasím s tím, co už jsem říkal, ale to, co říká Ivon, že je prostě rozdíl mezi tím, jakoby když člověk teda fakt dělá nějaký ten sport a když o tom jenom kecá, jo, což je druhý případ, který chodí do práce a točí videa a občas jde zacvičit, teda zaposilovat, no, tak já nevím, co dělá Carlos teda navíc, jo, sorry, vím, že prostě posiluješ a kulturistika, ale že by to bylo nějaký víc sporty, to nevím, jo, je to možný, hele, dobří pavouk, výborně, jen si tady pobuď. To Carlosovo video, klasicky je to prostě taková nuda, jo, já proto ani vlastně nekoukám na ty dalšího videa, protože jsou prostě strašně takový dlouhý a jakoby furt o stejný věci a nejenom brdo a každý den video, teďka jak by měl být ten teda běh s tím pstruhem, tak prostě to měl každý den nějaký video, kde to prostě furt musel řešit a tak, jo, že to je prostě takový roztahaný, že by to šlo prostě sestřihnout. Já netvrdím, že ty moje videa jsou super zábava, ale aspoň tam prostě mluvím víceméně k věci. A nenatáčím krajinku a to, jak se někdo snaží zpívat. Tady tohle si budu zpívat, až prohraju ten závod. Přesně tady tohle. Přesně tady tohle si budu zpívat. Musím ti lhát, příteli můj. Takže, že jo, stačí mít video asi přes 10 minut, jestli jako člověk potom jde, ale jinak nevadí i kratší videa, jo, takže Carlos, kdyby si s tím trochu šetřil, tak by to bylo asi lepší. Ale je to tvůj styl a tvých diváků, takže samozřejmě ti to neberu. Ale to video takový, jako bylo relativně nudný, hlavně ten začátek. Poslední, no a ještě dvě věci k tomu. Je vidět dost dobře, že fakt na jednu stranu má Carlos prostě Pstruha prostě v paži, jakože že mu nežere ty jeho řeči, že je Pstruh nějaký lepší a tak, že prostě jakoby to bere v klidu. Ale zároveň prostě to furt na to jako reagoval a prostě ho to furt nějak jako triggerovalo a musel furt se k tomu jakoby vyjadřovat. Jakoby podle mě to je tím, že ho prostě musí nějakým způsobem štvát, že ten Pstruh má takovou pozornost a že mu tak lidi jako věřej. Protože pro něj je evidentní, že Pstruh je plnej prostě jako sraček, prostě to, co říká, že jo, že to jsou prostě výmysly a tohle a že prostě machruje jak blbeček. A tak Carlosovi to je jasný. A spoustě lidem to je jasný a nemají Pstruha rádi, ale přitom má Pstruh prostě tolik těch jakoby zastánců a tak, jo. Já jsem třeba jeden z nich, jo, ale to je prostě velký asi rozdíl, protože já jsem to vysvětloval i teda zase těm svým lidem, že mě Pstruh baví prostě jako zábavný pořad, jo, jako lidsky s ním nesouhlasím ve spoustě věcech a vím, že prostě má jakoby hodně povrchní názory, nerozumí spoustě věcem, když se k ním vyjadřuje. Ale mě prostě baví ten jeho styl, ta jeho osobnost, jo, proto jsem na to natáčel půlhodinu video a tak, jo. A tím spíš mě bavilo to, když se v něm projeví něco vličtějšího, než jenom ta jeho YouTubeová maska, kterou on si nějakým způsobem nastavil a pak už ho prostě úplně pohltila, no. Takže to je třeba můj důvod, proč se na něj dívám, ale pak má spoustu těch fanatických podporovatelů a to musí prostě Carlos nějak triggerovat, protože on si připadá asi jakoby kvalitnější nějakým způsobem, má to prostě klidnější tu tvorbu, je to taky dospělejší to jeho, ale prostě nemá takovou popularitu, takže podle mě ho prostě ten Pstruh strašně jako dráždí, ale zároveň ho má třeba z toho sportovního hlediska nad věcí. No. Poslední věc, co chci se toho dotknout a trochu si jako teda zarej do Carlose, protože on prostě tvrdí, že Pstruh lže, že zaběh tu dvoustovku za těch 26 vteřin. Zase, jako jak já můžu vědět, kde je pravda, jo, a
potom je to vidět v tom struhové videu, v tom profesionálně jakoby udělaným, že to vlastně doběhli za nějakých 26 vteřin, Carlos. Pokud to nebylo ale teda nějaký nafejkovaný, aby jako pokryli pstruha, ale myslím si, že k tomu mají důvod. Takže pstruh doběh jakoby 28 třeba, jo, nebo něco takového. Že klidně mohl předtím běžet někdy rychlejc, jo, takže jakoby už to trošku jakoby přepísk a jakoby na jednu stranu má na to právo, Carlos, protože prostě vyhrála se jmu pstruhovo ego, ale to tímhle si podle mě trochu uškodí, no. Tak, to by bylo k tomu jeho videu a přechod udělám k tomu pstruhovému tím, že ještě bylo dobře na tom teda videu vidět to, jak tam teda přijel Carlos. A ono to je pak vidět u pstruha, jakoby že se pozdravili, nebo pstruh zdar Carlosi a pstruh jenom čau lidi, teda a Carlos jenom čau lidi a hned to začal jakoby řešit a byl takový jakoby upjatej celý. Nazdar papáci. Nebudeme to asi zdržovat, ne? Chceš čekat do 12? Že co? 12.30. Ty vole. To ještě dlouho, ale. A to je i, samozřejmě to není jenom jeho chyba, ale to je prostě přesně to, jak se dva lidi roustují prostě po internetu. A pak se naživo setkají a prostě najednou si nevědí, co říct. Mám pocit, že takhle fungují třeba seznamky internetový, jo. Já to sám nevím, když tak mi to někdo potvrdíte, že prostě si lidi hodně píšou a pak se sejdou a nemají si co říct, jo. Já když jsem takhle, já nevím, no, když jsme se sešli, že jo, s Tomášem Fukem, jak za mnou zajel, tak já mám pocit, že jsme se bavili docela jakoby rychle a v klidu, jo? Že já bych s tímhle úplně problém neměl, no? Ale prostě to bylo takový jakoby upjatý a mám pocit, že víc z té Carlosovy strany, jo? Že on to zase bral prostě strašně vážně a prostě pstruh si z toho spíš dělá prdel, že jo, od začátku. No? Tak jdem na tu pstruhovou část. To pstruhovou video je super, jako kvalitně udělaný, to je fakt dobrý, že ho stihli udělat i takhle rychle, jo, Svaglift Haber. Jako jo, taky Svaglift měl dobrý, třeba tu bitku s Bayerem, ale jak už to bylo dlouhý, tak tam byly prostě takový jakoby nudnější pasáže, tady to bylo dobře udělaný, sestříhaný, dobrá kvalita obrazu a tak, ne, jak já tady, že natáčím prostě polostínu. Takže jakoby to bylo superově udělaný, no. Zase chci říct, že se mi strašně líbilo, že to byl tenhle ten fight, jak to bylo na začátku prezentovaný, že jo. To bylo jakoby nastavený, že to bylo jakoby jedna v jedna, jak tam pak stáli proti sobě v tom jednom shotu a tak, že to prostě fakt bylo udělaný jako takovej fakt jako nějaký souboj těchto dvou. I když to bylo v tom běhu a to prostě je fakt kvalitka. Doufám, že tohle video si zaslouží, bude mít jakoby náležitou pozornost. Je Ustruha na kanále, takže tomu zase jako přisype nějaký keše. Takže všichni hejtři se můžou ustekat, že prostě Pstruh stejně jakoby toho bude mít radost. Další věc, co chci vypíchnout, to zase jakoby chci Pstruhovi naložit trošku, jak on je strašně prostě úplně uchylný na ty jakoby podmínky, jo. Že dáme peníze tomu kámošovi a to do videa řekneme tohle. To já nevím, jestli to je kvůli Bejrovi, který furt se cukal, jo, takže to takhle chtěl, anebo nevím, jakoby kde to Pstruh vzal, jo. Mně přijde, že to zase prostě přehání, že jakoby zrovna Carlosovi bych prostě důvěřoval, jo, to nemá důvod jakoby nějak jakoby si vymýšlet, takže to tam bylo dobře vidět. Je konec, jo, to, že tam chci dát ten konec, no. Takže tady je prostřih vlastně na konec toho běhu byl. Takže prostě vidět, jak už Carlos, on to i pak říká, když odjíždí, že už to prostě vypustil nakonec, protože viděl, že Pstruha prostě dál. Takže to jsem chtěl jen kvůli tomu času, aby to tam bylo vidět, protože jsem o tom mluvil, možná to ještě zmíním. Tím, jak prostě Carlos obvinuje Pstruha, že lhal, že zaběhnul tu dvoustovku za těch 26, jo, že by to pod 30 prostě nedal. A tady teda viditelně, pokud ten čas je pravdivý, já tomu věřím, tak to prostě pod těch 30 dal docela s přehledem. Po tom celém teda běhu, já nevím, prostě podle mě to Pstruh vzal docela v pohodě. Jo, někdo zase někde psal, že vidět, jak je z toho nasraný, to tam vidět vůbec není. Ty dobrej. A to, že sedí většinou u počítače. Čekal to. Pěkný. Dobrý vole. Ale jako... Překvapil tam. Pěkný super. Jo. Ale Carlos prostě se na něj ani pořádně nepodíval hnedka. No, to něco s penězma. A že prostě je tohle a že pak dodá ještě, že mu nelže. Prostě se to bere prostě strašně vážně, jo. A pak na Pstruhovi bylo vidět na konci, jak on to má prostě spíš pro prdel, no. Ale Carlos si nevím, jo. Musíš být trošku nadvětý, asi bych řekl.
Dobrý bylo, že ještě tam zmínil Carlos, teda, že ho financoval starý fotr. Nevím, jestli si dělal srandu, ale jakoby zase to vypadalo docela uvěřitelně. Super. Hele, a díky moc starý fotře, teď už to můžu říct. Ale pěkně to hraješ, ty kurvo. Takže to byla dobrá jakoby fáma, kterou Pavel Novák z Tigur teda tak nějak, od něj jsem to slyšel poprvé někde v tom komentáři u Hladíka. A tady to asi potvrdil, no, takže já nevím, co teď tady fotr na to jako natočí, no. Asi to teda ukončím tímhletím, měl jsem tam toho víc, ale ono to jako stačí. Zase se chci vrátit tomu Pstruhovi, jo, a co si prostě o něm myslím a jak to jako já vnímám. Jak jsem říkal, jo, já ho beru prostě jako nějakýho showmana, který dělá prostě nějakou show na tom YouTube. A je, i na něm viděl, jak on si z toho dělá prostě jakoby srandu, třeba jak furt nakládal do toho Carlose, tak je přece evidentní, že už to je strašně ohraný vtip a on furt protáčel ty vtipky, že se zadechává a tohleto. Protože prostě jakoby živí jen ty vtipy, jo. A celá ta jeho persona na YouTube je prostě, je to nějaká role, kterou je částečně jeho osobitá, protože se do ní jakoby vtěl, jo. Ale prostě celkově to má jakoby prostě nad věcí a jde mu hlavně zase nakonec asi o ty prachy, jo. Jak tam hnedka machruje, že to byla pro ně dobrá investice a že ještě z toho na tom budou další videa, pokud mu to náhodou YouTube nedemonetizuje. Takže to je takhle, jo. Takže já ho taky takhle vnímám, že to je prostě jako sranda, jo. A, že prostě jako nekorektní humor a tak, no. Ale chápu, že někomu vadí prostě ta jeho taková zase jakoby agresivita, vulgárnost, afektovanost a tak. No. A každopádně platí teda. Zase vracím na začátek a možná tím trošku vyklidním nějaký prostě nadávače, že prostě je Pstruh vyžraný youtuber z pokojíčku. Jo. Sice jakoby je osvalený a já pak nemám co říkat na to, jo. Vážím 78 kilo. Ale jakoby je prostě, má plnou hubu prostě keců a těch sraček, jak jsem říkal. A jako nemá moc, jak by to dokázal. Ve fightu možná, jo. Možná by zvládnul líp běh na nějakou dlouhou trasu, že by měl nějakou výdrž, ale kdo ví. Jo, takovýhle výmluvy nemá cenu vymýšlet. Jo, ale prostě je to tak, no. Takže, ale tím spíš se teďka těším na ty videa další, co bude, protože on prostě klidně bude nakládat dál, jo. Protože prostě i to, že mu budou lidi nadávat, že prostě něco, že dostal na prdel a že prostě mu splasklo ego a tak on prostě to tak ani vnímá nebude, protože prostě tohle se ho asi podle mě nemohlo moc jako dotknout. Samozřejmě, kdyby vyhrál, tak by měl zase další náboje pro to, aby mohl posilovat jako tu svoji jako tvorbu, ale furt to je jenom prostě tvorba. Jo, že zase takhle jako by si myslím, že ho to úplně nezasáhlo. Ale tak to je můj názor. No. Tak jo. Tak to by bylo všechno z tohohle provizorního prostředí. To video každopádně vydám. Já jsem dneska točil ještě jedno, který jsem chtěl buď dát potom, nebo tak. A prostě v půlce se mi nějak podělalo, vyplo se nahrávání a už jsem se do toho nedostal, takže tady to máte. No. Uvidíme, kolik bude dislikeů, kolik bude nových odběratelů. Každopádně i zase zpátky těm novým odběratelům. Jestli jste vydrželi to do kuka až do konce, jo, ale nemá to ani 20 minut, tak to dobrý. Tak se prostě podívejte na ty moje další videa, jo, ať vidíte, jakoby, co dělám za tvorbu. Tady taky jeden z těch týpků, teď nevím to jméno, se tam do mě nějak začal navážet, já jsem mu to začal vracet. A on pak píše, tyjo, neber to moc vážně, přitom ty svoje předchozí podle mě smazal, protože už tam nebyly ty komentáře. Ale přitom on do mě začal dejt první, no, tak jsem mu to vracel. Jo, ale pak píše, jo, hele, mluvíš docela dobře, máš dobrý videa, no, a ať netočím o dalších youtuberech. Jo, ale tak jak samozřejmě točit budu, co chci, YouTube mě zajímá jako nějaký fenomén, takže se to týká těch youtuberů a tak, no. Ale to jsem chtěl, takže ještě jednou, podívejte se prostě na ty další videa, když už jste mi dali ten odběr. Já nevím kvůli čemu, asi jste čekali, až vydám tohle další video. Já vydávám prostě každý den něco, zítra zase bude zřejmě něco dalšího a prostě jdeme dál, že jo. A tohle byla taková trochu povinnost natočit, zase hlavně kvůli těm mým věrnějším fanouškům, který tak trochu na to čekají, protože vidějí, že jsem na Pstruha docela jako zatížený. No. Ale jak vidíte, tak je to prostě podobně nad věcí názor, jako podle mě má ten Pstruh, že to má prostě taky, z toho dělá akorát prdel. Jo, a to je možná to moudro na závěr poselství pro všechny, pro Carlose a pro jeho fanoušky, ale i pro ty Pstruhovy fanoušky, který jsou prostě taky asi místama posedlí, prostě to berete to všichni jako strašně moc vážně. Jo. Buď se na to úplně vykašlete, jo. Ale i ty, co nemají toho Pstruha rádi, jak to taky strašně jakoby prožívají, tak prostě já nevím, jo. Prostě je to spíš jakoby pro prdel, ten content není vůbec vážný, ani nemůže být, jo, nějaký prostě nakládání na jiný lidi, takhle jakoby o čem to je o ničem, jo. Takže
takže trochu klídek, bejt nad věcí a bude to v pohodě. Tak jo, to by bylo všechno. Uvidíme se u nějakého pořádnějšího videa s pořádnějším světlem, i když tohle je furt lepší než ten macháč, kde jsem fakt byl úplně ve tmě, jo, tohle jsem aspoň trošku vidět. Tak jo, takže se uvidíme u dalšího videa a čau.